Co je vůbec trezor? Něco jinačího, nejsme vlastně typická pivnice, je takový elegantní dining. Nádherný prostor. Ale... Já miluji bílej chřest. Co máš v plánu? Ne? Moje menu. Ty jsi pokornej? Jsme tady vymysleli koncept Marek and Friends. Povídej. Takže to je taková jako stáž ve vlastním domě. Každý musí občas vypadnout nebo